Takže ahoj, ahoj, vítám vás u dalšího Tropicraftu. V dnešním díle si postavíme nějaký baráček z bambusu a do prdela, tam jsou skeletoni, oblečení v havajským. Jo, výborně. Ahoj, já tě vidím. Jo, to bude hustý mod tohle, to bude hodně hustý mod. Já si vycraftím postel. Protože prostě chci postel. A nejde to. Jsem přesně věděl, počkej. Mám z toho udělaný prkínka? Ne, nemám z toho udělaný prkínka, jsem blbej. Ne, ale to mi nepomůže, protože já jsem to zkoušel. A když kraftím postel, tak já si myslím, že z tohohle dřeva se dá kraftit úplně cokoliv. A bohužel jsem přišel na to, že to tak není. Takže jsme docela v hajzlu. Protože na nějaký crafty asi z tohohle palmového dřeva zapomněli. No to nevadí, tak si vycraftíme nějakou truhlu. Ne, my tady vlastně jednu máme, nekašlem na to. A hodíme si nějaký ty vlny do té truhly, protože to se budou hodit. No takže a my si začneme stavět tady nějaký baráček. Tady asi máme takový... Tamhle zase ten skeleton v tom havajském. A já jsem tam dal meč do té druhly. Jo. Pojď sem. Je to hezký skeleton. To víš, Tropicraft všude. Takže... Jo. Takže vycraftíme nějaký ty... bloky z těch... z těchhle prostě. To bude docela nákladný na ty bambusy. Ale mi se to líbí. Patří to k Tropicraftu, takže... Ten barák bude prostě z nějakých tropických materiálů. Aby to všechno bylo Tropicraft. Stačí nám, nemusí to být nic velkýho. Stačí něco menšího. No. Takhle postavíme prostě nějaký základ. Bude stačit. Tady si uděláme ještě nějaký možná farmičky, uvidíme. Že piňakolády doplňují Hunger Bar? Asi jo, co? Tak si uděláme piňakoládu. Aha. Uděláme si piňakoládu. A nažereme se, teda napijeme se. Ano, piňakoláda se pije. Tak jo. No, to nám trošku nevystačilo. To nevadí. Hlavně si doplňujeme ten Hunger Bar. Potřebujeme krafták. No, ano, doplníme si hangbar, tak, jo, a to přidává docela hovno, to je jedno, tak tady máme určitě někde nějaký ovocní stromy, třeba tamhle, tak si prostě osekáme ovoce a bude to. Jednodušší, než se tady pipat s nějakou piňakoládou, že? Tady máme krásně citronky, tak, a to nám bude stačit. Takže jsem tu zpět, měl jsem nějaký problémy s lagy, tak jsem si udělal chvilkou pauzu. My si tady dotěžíme to jídlo, aby jsme měli co jíst. Začínám nějaký pomeranče tady, moc to teda nepadaj, no, to má teď pad. Takže... A tamhle jsem viděl, vám ukážu, v tomhle modu bouchaj sopky. A my jsme se zrovna spavnuli u sopky. Je to dost luxusní záležitost. Tak já vám tam ukážu. Ještě před chvíli, když jsem tu byl, tak prostě tady nic nebylo, žádná láva, nic. A najednou tady vybuchla sopka. Já vám to hned ukážu, až se tam dostanu. Ještě tady někde může být takovej... Dutej strom, to je možná zrovna tohle. Do piči, já vím, jak to vypadá. No. A v něm jsou spavnery. No. Ale můžeš si tam udělat v podstatě barák. Já jenom vypnu Skype, protože mě zase někdo otravoval. Tak. A tady vám ukážu tu epickou věc. Ano, ano, vybuchla nám tady sopka. What the fuck?
To je hustý. To se mi líbí, tenhle mod jako je fakt luxusní. Až na tyhle havajský debily, ne, zdrhaj, to není dobrý. To není dobrý, tohle rozhodně není dobrý. Dobře. Takže my asi přidáme věci do truhly. A budeme najít nějaký bambusy, aby jsme si mohli dostavit ten náš tropický epický baráček. Tady dobijeme toho pavouka. Tak. A tak jdeme asi, hodíme si sem něco do truhly. A o ty věci ještě tak nepřijdem. O to moc nemáme, ale tak. A jdeme hledat prostě nějaký bambusy. Ale jak se vrátím potom zpátky? Já mám hodně špatný orientační smysl. Hlavně už mě tady serou ty potvory, zrovna je křupnou meč. Dobře, asi budu nucen k tomu si vykopat nějaký kobl, abych si mohl udělat kamenný meč. A hlavně bych potřeboval i torče potom. Což tak pak vyřešíme. To, no, zase do mě jde nějaký imbecil. Havajský debil. Tady je spousta i nových příšer, jsou to takový žabičky, co otravují jako spajtři. Myslím, že vás otráví, že vám... Ty havajský debilové, vlastně vážně začínají srát. Tak jo. Potřeboval bych tu minimapku, tu se asi do příštího dílu stáhnu. Protože mám, jak jsem už říkal, mám velmi špatný orientační smysl. Takže prostě se, když teď půjdu na výpravu, hele Leguán, no. Když teď půjdu na výpravu, tak se velmi špatně vrátím zpátky. Spíš to nedokážu se vrátit zpátky. A teď si vykopnu nějaký kobl, abych měl aspoň cobblestone meč. A potom půjdeme na ty bambusy, ale teď, když je venku noc, tak je tam spousta monster a je to nebezpečný. Kupujeme si ho rovnou víc. I nějaký uhlí by se hodilo, když jsme v tom, ale tak to. Tak potom. Potom uděláme nějakou vypravku i do podzemí. No, to asi ne. Není o tom moc tenhle mod, ale... To no. Takhle. Pořád ještě nemám recept na ty kraftící věci. Dá se tady vykratit spousta zajímavých věcí. Slunečníky, rohožky. Prostě se dá tady... Něco napadlo. Chci si vykraftit slunečník. Já myslím, že možná vím jak na to. Počkej. Zkusíme to, jo? Já teda ty crafty jsem ještě nikde nenašel, vždycky tam je jenom nějaký kousek. Nevím, jestli to vůbec dokážu najít. A když si tady zapnete... Ne. Když se zapne krát, tak je vidět, že se tady dají dělat nějaký pistole a úplně epický věci. Ale já prostě nevím, jak se to craftí, takže kdyby někdo věděl, prosím, komenty. No. Teď budeme, víte co, já mám nápad. Budeme pořád rovně a tím se nemůžeme ztratit. Nebo si budeme dávat cobblestone, aby jsme se nestratili. Já jsem si nezapomněl vykraftit ten meč do píči! Ach jo, to bude zase failový díl tohle. Dobře. Dobře. To je v pohodě, to jsem jenom já. To je úplná pohodička. Tak si uděláme meč. A jdeme na to. Tyhle už jsem se dali, že je to ta zažába. A ta vodička je tady taky úplně epická. Prostě budeme pořád rovně, aby jsme se nestratili. Počkej, jdeme rovně? Nejdeme rovně. Budeme rovně takhle od baráku, tak. Protože já tu minimapku fakt budu potřebovat, protože já vám říkám, že jakmile se jednou vzdálím, že já se zpátky nevrátím prostě. Můj orientační smysl je úplně v prdeli. Takže... Ale tamhle ta žabička do prdele. Ach jo.
dávat ty kobly, protože... Ne, kobly nebudu plejtovat, kašlu na to. Prostě doufejme, že se zpátky vrátíme, pokud ne, tak to prostě je špatný. Třeba bych tady něco, jako je na mulťácích ten plugin Home, tyjo. Myslím, se mi hraje úplně bombově. Dobře. To asi nepůjde na singlu, ale... No tamhle jeden bambus, ty vole, já jsem pomalej lidi, tohleto, já si to asi... No to je jedno. Teď je hovno toho bambusu teda. Ano. Slyším, že zase někdo jde po schodech, takže možná zase budu muset vypnout video, doha je. Nevadí vůbec, nevadí. Takže, co jsem to chtěl? Jo, hledat bambusy. Mimochodem, už teď nevím, kudy se vrátím zpátky. Takže jsem tu zpět. Já jsem měl hrozný hlad, takže jsem se šel něčeho najíst. A... Teď už si myslím, že nenajdu cestu zpátky, ale to nevadí. Protože my jdeme teď těžit ten bambus. A pak se pokusíme nějak dostat zpátky, no. A fakt budu nutně potřebovat tu minimapku. Tak hej, to jsou hezký kytky. Co se dá dělat barviva? Nedaj, dobrý, nic. Tady jsou k ničemu. Tady, takhle. Osekáme, je, to je bambusu, to je bambusu, to je bambusu. On by se natěžil jednoduše, ale vrátit se pak domů bude horší. Hele, opička, pojďem, pojďem. Hezký tvorové tu jsou. Ale my pořád musíme na ten bambus, protože z něho chceme mít krásný tropický baráček. Máme taky. Jo, ale já vůbec nevím, kde jsem. Což je teda opravdu good. Pane nadšený z toho. Dobře, hele, tamhle je sopka, to je ale dobrý znamení. Protože kde je sopka, tam je barák. Aspoň myslím. Už ti bych měl předtím, než půjdu domů, nějaký ten bambus najít. Ovšem, tamhle je ještě nějaký. Ale to není sopka. Jo, to je sopka, dobrý. Do těch leguánů radši nebudeme třískat. Protože když třísknu po jednom, tak po jednom, tak potom po mně půjdou všichni. To bych nepřežil, takže je necháme zatím bejt. Já bych našel takový ten tlustej strom, tlustej s těma spavnerama. To je docela dobrý. Aspoň je o čem to. Takový to. Ale tak... Časem všechno. Myslím, že máme dost dílů před sebou, tahle mapa mě baví a je v ní co dělat. Je to docela dlouhej moc, si myslím. Takže ji budeme točit asi dlouho. Hlavně mě to úplně neuvěřitelně baví. Ještě kdybych uměl hledat můj barák, bylo by to úplně nejlepší. Jo, to je někde tady. Určitě. Ty sopky. Už to vidím, jak na mě vybuchne ta láva, tyjo. Tak se asi po. Tak jo. Ale to počasí je tady dobře udělaný, ty jo. Padají tu listy, bouchají tu sopky, ty jo. A to. Jo. Dobrý. Tak jo. Teď si myslím, že už máme dostat. Výborně! Barák! Aha. Teda spawnovací místo. Jo. Dobře. To bychom měli. To bychom měli. Tak a teď si vycraftíme. Tak nic, tak to uděláme takhle. 30
32, 32, 32. Výborně. Ještě dáme tohle, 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 tohle. Stejně jich bude ještě málo. To zatím ale nevadí. Tady dáme poměrně dost skla, já bych to udělal jenom takhle, když to nedokážu moc představit a... Jo, udělám to ze skla. To je úplně dobrý nápad. Takhle to bude. Tato ta druhá řada ještě bude celá. Počkejte. Uděláme nějaký... Pak ho časem zlepšíme, tohle jenom spíš takový... No, já to věděl. To jsem přesně... O tomhle jsem přesně mluvil. Ještě jsme doma. A mě tam ten ještě štval, tak jsem si do něj prostě bouchnout musel. To znáte, ne? No, takže prostě... Jsme teď se chcípli. A teď do mě půjde zase. Či já do něj bouchal, do prdele. Takový... Jo, a z tohohle se dají přesně craftit brnka, takže to pak budeme nosit na sobě, až to získáme víc. Jo, no a teď jdeme teda dostavět ten barák. Stavíme, stavíme, stavíme. Tak jo. Tady dáme hodně skla. Počkejte, jak jsem to chtěl udělat. Já už nevím, co jsem chtěl udělat. Teď ten nápad úplně... No. Takhle, stavět moc neumím, to si přiznejme, ale... Já si myslím, že... Takhle, takhle uděláme ty... rohy. Tady. To si představuju, že zbytek bude ze skla. Což je blbá představa, protože to nebude hezký určitě. Protože si to vůbec v podstatě neumím představit, ale dobře, dobře, Minecraft mi nejde, přiznávám to všem, ale... Ale baví mě, takže ho prostě hraju. Taky podle toho vypadá ta sledovanost těchto videí, ale... To je takový... To je jedno v podstatě. No, tak moc ne, no. Dobře. Tak jo, co jsem to chtěl udělat, jo. Tady... Uděláme okna, ale... Musíme si na to vykraftit pec. Že jo, jo. A nemáme dřevo na krafták. Jo, úžasný. Úplně, úplně boží. Úplně jsem z toho nadšenej. Počkejte, já se musím dostat nahoru. Jo. Ano. Výtečný nápad. Takže. Ten krafták si přesunem. Tyve, co to... já se tady pořád lekám toho padajícího listí. Ah, jo, a budeme si dřevo. To budeme používat na pálení. No. Jo. Takže takhle. Vůbec nemám ponětí, jak dlouho točím, ale to je v podstatě jedno. To vůbec nemá nic. Jo, tady je ta hlína. Teď uděláme to podstatný, dveře. Ne, neuděláme. Kašlu na ně. Jo, uděláme, samozřejmě si udělám dveře, ale nejdřív bych je musel vycraftit, že jo. To je jedno, takže já teď craftím, co to craftím? Jo, craftím pec. Craftím pec. Craftím pec, dáme tam pec. Dáme tam, počkejte, ale já nemám písek. To nevadí. To
že jo. No tak dobrý, tak já natočím. Teda tak já tady vykopu písek a odpojím se k písku. To vás nemusí zajímat, takže já prostě teď dám chvíli pauzičku, natěším tady písek, dohodnu nám do pece a vypálím ho. A uvidíme se zase za chvilku, takže zatím, čau, a já jdu pracovat, čutat. Tak čau. Takže jsem tu zpátky, pomocí dřeva jsem si zatím natěžil stak písku, vypálil stak písku a máme tu z toho všeho nám vznikl, ano, je to tak, vznikl nám stak skla. Takže prostě nám vznikl stak skla, no já jsem taky debil. Já nevím, jestli se z toho dají udělat dveře z toho bambusu nějaký. Pochybuju, ale zkusit to můžem, dá se z toho udělat. Nedají se z toho udělat dveře, dobře. Jo, ale s těma dveřma možná bude problém, protože oni možná nepůjdou vykraftit ani z tohohle. Jo, jdou, dobrý. Protože postel z toho třeba nešla, že jo, nejde z toho úplně všechno. Ale tak, tohle to nám zrovna šlo. Počkejte. Tady dáme takhle. Na to. Tady dáme sklo, protože se mi tam líbí. Bude to vypadat divně. Jo, bude to vypadat divně, ale nám to nevadí. Takže prostě takhle tady budou bloky skla. Potom tam uděláme střechu asi zatím rovnou, protože na to bychom dělali schodovou, zatím nemáme tolik bambusu. Ale pak to když tak natěžím a klidně tu střechu udělám, aby to vypadalo trošku víc cool. Měly by se tady dát dělat i nějaký slaměný střechy. Nebo co to mlali, ale to zatím nevím jak. Třeba se to do příštího dílu dozvím. No. Tak jo, tak to by bylo asi. Takhle to dobrý. No a teď tu střechu, no. To bude horší. Ještě bych tam dělal jednu řadu. Tak jo, no. Dobře. Tak to tady odkopu. Už si ukončím za chvíli tenhle díl. Možná natěžím ty bambusy v offscreenu, anebo prostě v příštím díle. Já nemám ponětí, jak dlouho točím. Doufám, že už to není přes půl hodiny. Protože jsem měl spousta pauz a nějak nemám pojem o čase. Takže jsem v prdeli. Prostě já jdu ještě na bambus rychle. Ježiš, žába. To. No. Jo, takže tady žádný bambusy nejsou. No, to nevadí. Jdem dál. Jo, když tak už asi vím, kde jsou ty crafty, tak do příštího dílu si to vy... Co jsem to chtěl říct? Jo, do příštího dílu si třeba můžeme udělat takovou střílecí zbraň, ale na náboje do té zbraně potřebuji pírka. Upřímně nevím, kde tady seženu slepice. Ale když se ty slepice tady asi dají sehnat, tak bychom potom mohli po všem střílet pistolkou. Asi by mohlo být zajímavější. Uděláme si taky potom z těchto chameleonů ty chestplatey. Zelený, ty jsou stylový ke
tak k tomu Tropicraftu patří prostě, aby to bylo prostě Tropicraft. No, uděláme si to prostě nějak. Takže, tak. Tady zabijeme ty ovce, protože vlna se vždycky hodí. Nesedané, tu nepotřebujeme. Potřebujeme červený vlny. A to bychom museli tady bílý ovce. Tamhle do toho černého, co vidíte tamhle vzadu, do toho radši sekat nebudu, protože když to seknu, tak to začne skákat a zabije mě to. Takže asi tak. Teď dojdeme domů a asi ukončíme díl, to tak vidím. Domů asi nedojdem, no dojdem. Dobrý je, ta sopka je ten nejlepší orientační bod na světě. Tu prostě vím, že to je za sopkou, takže vždycky, když se dostanu k sopce, tak vím, že jsem doma. To mám docela štěstí, že jsem se u ní spavnul, podle mě. Co to tam schořelo? High steak? Díky. To nemuselo být. Tak, hop. Ty vole, já tam skočím do té lávy, já už se vidím úplně. Doufám, že... Do pič! Pš, nebudeme sprostý. Do pič píp? Tak jo. A mě se teď nezabiju, protože to by mě fakt asi jeblo. Teď bych to chtěl donést domů, ale nevím kudy kam. Jo, výborně. Těch logoánů je tu dost, ten chestplate asi nebude zase takový problém. To. Sehnat, já už jsem to zkoušel, prostě se ho nandat a vím, že dává docela velkou obranu. Ale tak to bude asi už z dnešního dílu všechno. V příštím díle dostavíme tu střechu na našem baráčku. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte like. A no, nebo pokud chcete tyhle videa mít jako první, tak dejte přihlásit se k odběru. A já se na vás budu těšit do dalšího videa. Takže zatím, čau.